Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 18, 78, 5, 21, 52, 62, 10, 77, 61, 56, 26, 53, 23, 19, 50, 76, 4, 12, 73 a číslo 75. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 3, 2, 7, 9 a 8. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.